máte malý balkon nebo třeba menší předzahrádku, hodně kytiček, které už se vám do vašich květináčů nevejdou, no a napadlo vás, že byste si mohli koupit nebo třeba vyrobit nějaké další. Z čeho? No pojďte to zkusit z pórobetonových tvárnic. Jejich opracování nebude vůbec složité, nebojte se. No a co na to budeme potřebovat? Tak budeme potřebovat rašply, úhlovou brusku se skládaným kotoučem, vrtačku, vibrační brusku a nebo smirkový papír na špalíčku nebo na dřívku. No, samozřejmě nějaké měřítko, pilu na ten pórobeton, no, tužku na ohraničení třeba pásku a potom už ty správné kytičky. Čím začneme při práci? No tak samozřejmě nejdříve si ten truhlík nebo jeho budoucí podobu vyměříme. Podle toho, jak veliké máme tvárnice a podle toho, kolik kytiček tam budeme chtít zasadit i podle toho, jaký máme prostor. Můžeme někdy využít i zbytečky. A samozřejmě tady mám kousek toho pórobetonu na to, abych si vyzkoušela jednotlivé nářadí. Protože pórobeton je vždycky křehký, je škoda zbytečně si tu tvárnici nějak zničit, takže proto je dobré si to vyzkoušet. Podle toho, jaký máme materiál i jaký máme prostor, si rozmyslíme, jaké truhlíky vlastně budeme potřebovat, jaký jim dáme tvar. Já jsem si tu vysokou tvárnici nechala na stojící truhlíček a tady do té dlouhé si udělám vlastně jakoby dvojitý. Začnu tím, že si rozměřím prostředek, protože budu chtít příčku. Potom si vezmu olepovací pásku, pomocí ní si vyznačím okraj, aby se mi dobře řezalo. No a potom si vezmu uhlovou brusku, vyřežu do materiálu vlastně rastr a ten potom budu postupně odlamovat a vytvářet misku pro květiny. Takže jdeme na to. Tvar budoucího truhlíku máme naznačený, nemusíme už to nějak obkreslovat, páska postačí na ohraničení. Teďka si vezmeme uhlovou brusku s kotoučem na dlažbu a obřízneme si nejdříve ten okraj, potom nařežeme na hustší mřížku, protože budeme materiál pomocí dláta a paličky odebírat postupně vysekávat. A protože pórobeton je hodně prašný, hodně se s ním práší, tak budeme určitě potřebovat ochranné brýle, abychom si nenaprášili do očí a možná si můžeme vzít i roušku přes ústa. Pomocný rastr máme nařezaný, no a teďka zbývá odstranit materiál, který tam nechceme. Takže si vezmeme buď to dláto a paličku, starší sekáč, anebo klidně plochý šroubovák. Jdeme na to. Prostředek nám bude vysekat velice dobře, no a potom na ty kraje musíme být trošku pečlivější, abychom si nevysekali to, co nechceme, takže budeme opatrně směrem pěkně od kraje do středu. Tímto způsobem si postupně vlastně vyčistíme celou tu plochu, celé dvě misky na hrubo a potom pomocí dlátka anebo pomocí skládaného kotouče na uhlové brusce dočistíme vlastně do takové hloubky, jakou budeme potřebovat. Musíme dávat pozor, abychom si nepoškodili ty okraje, protože materiál zpátky už nevrátíme. Dvojkvětináček pro sukulenty je nachystaný, stačí mi jenom mělká hloubka, protože pro ty sukulenty a suchomilné rostlinky toho nepotřebuju tolik, takže můžu sundat pásku. Tvar vyšel pěkně, jak jsem si představovala. Teď si zaoblíme pěkně okraje, vnější i vnitřní. Nejprve pomocí hrubší rašple, no a potom vibrační bruskou.
okraje truhlíku máme krásně zabroušené, zaoblené. A co nám zbývá? Potřebujeme otvory na odtok vody, protože i když budeme v truhlíku dávat sukulenty, budeme přece jenom potřebovat občas ho zalít. Pokud máme takovýhle vysoký truhlík, budeme si muset půjčit trošku delší vrták, trošku, ale to určitě zvládneme. Jde o videový vrták, kterým budeme krásně jemně vrtat. No a na konečnou úpravu použijeme vodní sklo. Je to jednak proto, aby voda neprosakovala tam, kam nemá, a také proto, aby se nám truhlík zbytečně nešpinil. Takže jdeme na to. Odtokové otvory budeme vrtat tedy bez příklepu, protože nepotřebujeme, aby se nám truhlík roztříštil. Vodní sklo seženeme běžně v drogerii, takže si ho pořádně promícháme, nalejeme do misky ploší a uděláme nejméně dva nátěry a opravdu celý truhlík poctivě natřeme. První vrstva se bude určitě hodně vsakovat, ale to je normální. Je důležité nevynechat žádné místečko, aby se nám opravdu truhlík nešpinil, neprášil, aby si udržel vlastně to mikroklima v substrátu nebo v půdě. No a samozřejmě proti té nečistotě a proti odírání i zvenku. Oba dva truhlíky už jsou natřené vodním sklem, pěkně zaschlé, no takže zbývá jenom do nich posadit kytičky a moje netřesky už se těší. Takže si nachystáme vhodný substrát, podle toho tedy, které rostlinky tam budeme mít. Pro ty suchomilné opravdu prosypeme kamínky s lehkou půdou. Aby nám substrát i s půdou nepropadávaly otvory, tak si je případně zakryjeme malým kamínkem nebo malým odřezkem nenatřeného porobetonu, tak jako to děláme v klasickém květináči. Oba dva truhlíky jsou osazené, netřesky se skoro všechny vešly. No a protože v tom vysokém mám hlubší otvor, mohla jsem si dovolit zasadit sem i malinkatý keříček. A pokud vám se podobná práce zalíbila, tak mám pro vás ještě jeden tip. Pokud nemáte úhlovou brusku, můžete to zkusit vykružovací pilkou. Možná zjistíte, že se vám přitom i méně práší. Takže necháte se inspirovat?